Vojáci, nazdar. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na Pražském hradě na setkání s prezidentem republiky panem Milošem Zemanem a s jeho výsostí šejchem Tamimem bin Hamad Al Thaním, emírem státu Katar. Toto setkání se zástupci médií se koná u příležitosti oficiální návštěvy jeho výsosti v České republice. Jako prvního poprosím o slovo prezidenta republiky. Vaše výsosti, dámy a pánové, jsem velmi rád, že jeho výsost, emír Kataru, přijal moje pozvání k návštěvě České republiky. Měli jsme velmi plodná jednání, která se týkala jak ekonomických, tak zahraničně politických otázek. Pokud jde o ekonomické otázky, dnes jsme podepsali dohodu o ekonomické spolupráci, závazek, že po notifikaci Evropskou komisí schválíme i dohodu o ochraně investic, která je jinak z obou stran připravena a již dříve byla uzavřena dohoda o zabránění dvojího zdanění. Konec konců vedle přímé linky mezi Prahou a Dauha je perspektiva v nejbližší době zřídit velvyslanectví Kataru v České republice. Naše velvyslanectví v Dauha již funguje. Chtěl bych ocenit přátelský tón našich diskuzí a věřím, že jsme položili základy budoucí strategické, tedy dlouhodobé spolupráci obou zemí. Co se týče zahraniční politiky, obě země odsuzují ruskou agresi na Ukrajinu. Zítra se jeho výsost zúčastní summitu hlav států nejenom Evropské unie, ale Evropy jako celku, kde právě téma Ukrajiny vedle tématu energetické krize bude profilujícím tématem. Jeho výsosti jsem vyjádřil svůj názor, že jsme ve vážném riziku nukleárního konfliktu vzhledem k vyhrůžkám použít nukleární taktické zbraně na Ukrajině. Domnívám se, že v této situaci by evropské státy a nejenom evropské státy měly reagovat razantní vojenskou odpovědí, a že ještě před touto odpovědí by měli vyslat naprosto jasné varování, že pokud Ruská federace na ukrajinském území jaderné zbraně použije, bude reakce nikoli pouze diplomatická, ale i vojenská se všemi důsledky, které to může mít. Ještě jednou děkuji jeho výsosti za to, že přijal moje pozvání. Těším se nejenom na náš pracovní oběd, ale také na pracovní večeři
protože z jeho výsosti přijala delegace asi 100 katarských podnikatelů. Děkuji vám za vaši pozornost. Děkuji prezidentu republiky a poprosím o prohlášení jeho výsost. Především bych chtěl poděkovat panu prezidentovi Miloši Zemanovi za jeho vlídná slova. Jsem velice rád, že se nacházím v České republice. Je to moje první státní návštěva ve vaší krásné zemi a děkuji panu prezidentovi za pozvání. Vztahy mezi našimi zeměmi byly navázány před 32 lety a hovořili jsme s panem prezidentem o tom, že naše vztahy jsou mimořádně kvalitní, ale obchodní výměna a společné investice zatím nedosahují výše, kterou bychom si představovali a přáli, a doufáme, že investice a obchodní výměna se zvětší. Uzavřeli jsme dnes dvě dohody, hovořili jsme o ekonomických otázkách, o rozvoji ekonomických vztahů mezi našimi zeměmi. Hovořili jsme také o různých oblastech, ať už se jedná o sektor zdravotnictví, energetiku. A budeme sledovat tedy všechny tyto otázky a témata na společném výboru, kde budou tedy projednávány. Před měsícem byla otevřena česká ambasáda v Kataru a já jsem rád, že mohu ohlásit, že katarské velvyslanectví bude otevřeno v České republice v krátké době, pravděpodobně v nadcházejících měsících. Také jsme hovořili o zahraniční politice, pochopitelně o regionálních otázkách, o mezinárodní situaci. Postoj Kataru je jasný. Vždy apelujeme na jednání a diplomacii k řešení jakýchkoliv sporů. A jak jsme připomněli v minulosti, nakonec každý spor se musí vyřešit jednáním u stolu. A já jsem velice rád, ještě jednou, pane prezidente, těším se na vaši návštěvu v Kataru. V Kataru v nadcházejícím měsíci proběhne mistrovství světa, velice významná sportovní událost, a těšíme se na diváky z celého světa. A je tam asi 700 návštěvníků, které očekáváme z České republiky, a budou rozhodně všichni vítáni. Děkuji. Děkuji vám, dámy a pánové, za účast na tomto setkání na Pražském hradě a přeji vám všem krásný zbytek dne. Naschledanou.